hosty příchozí. Já bych vám velice ráda na úvod, hned jak si dámy sednou, vyřídila vzkaz od hráčů, kteří jsou zatím v zápisí. A sice, že je nám velikou ctí, že můžeme dneska hrát 11. to znamená poslední den 16. ročníku divadelní Vlóly, protože se na to moc těšíme. Těšíme se hlavně na vás a doufáme, že nám budete držet palce. Já vás sice nevidím, ale jste mi strašně sympatiční. A chtěla bych vám říct, že spousta z nás, co tady jsme zažili úžasné zážitky v rámci divadelní Flóry. Potkali jsme se se spoustou výborných profesionálních herců, což olivy nejsou. Nicméně máme toho spolu spoustu společného. Za prvé milujeme publiku, takže milujeme vás. A taky milujeme potlesk, takže kdybyste byli tak hodní a zkusili se natrénovat, byli bychom vám vděční. Pojďte! Já bych se chtěla zeptat, kde pak máme věty? Ptám se konkrétně kolegyně Jany. Za Štěpánem jsou věty. Přátelé, toto je Štěpán. Za ním jsou věty a který nám bude nádherně hrát. Poněvadž je to fakt, ale fakt hodně dobrý kytarista. Ne moc elegantní krabice, ale obsahuje vaše věty, které budeme potřebovat během dnešního představení, takže já poprosím Štěpánka, aby zahrál něco krásného, i Alina, on vždycky hraje krásně, a já to tady zatím elegantně rozhodím. Thank you.
chviličku v rychlých sladech úplně jinými postavami.